Na dní záchranářů se soutěžilo o nejtvrdšího hasiče. Frenštát čeká sportovní událost roku. Beskydská sedmička. Centrum volného času Astra rozšířilo nabídku kroužků. Dobrý den, i dnes vás vítám u sledování zpráv z Frenštátu pod Radhoštěm. Seznámit se s prací vojáků, policistů, lékařů, záchranné služby nebo členů horské služby měli o uplynulém víkendu návštěvníci dnes záchranáři ve Frenštátě pod Radhoštěm. Druhý ročník akce nabídl navíc všem odvážlivcům možnost vyzkoušet si na vlastní kůži některé disciplíny náročné hasičské soutěže. V sobotu 24. srpna se hřiště za Frenštátským domovem pro seniory stalo dějištěm druhého ročníku akce s názvem Den se záchranáři. S nápadem na její uspořádání přišli loni zdejší hasiči. Myslíme si, že je potřeba, aby jsme se dostali do povědomí místních občanů, jak z města, tak z blízkého okolí. Je potřeba, aby si udělali obrázek o naší práci, aby věděli, co to obnáší být hasič. A aby samozřejmě věděli při jakékoliv události, že se na nás mohou spolehnout. Spolupráci jednotlivých složek integrovaného záchranného systému předvedli hasiči a lékaři při fingované autonehodě. Svou techniku představili také členové horské služby z Pusteven, kteří vyjíždějí k 800 případů ročně. Jezdíme k úrazům cyklistů, koloběžek na Pustevenách konkrétně, občas pro nějakou paraglidistu, který zůstane viset na stromě. Fenomén posledních let jsou laviny. Sněhové splazy nebo laviny, které spouštějí freeridisti a kteří jezdí buď na snowboardech nebo na lyžích. Náročnou práci hasičů přiblížila zájemcům soutěž Přežije nejtvrdší hasič. Její disciplíny tvořily zlomek toho, s čím se hasiči potýkají na skutečné soutěži. Chtěli jsme přiblížit veřejnosti, jak, aby si mohli udělat zhruba obrázek, co to obnáší tady tuto soutěž absolvovat. Nejtěžším úkolem, který všechny účastníky připravil o většinu sil, se ukázal být přesun 80-kilové figuríny. Je to kus mrtvé váhy a váží více o 10 kg jako já, takže. K velkému překvapení organizátorů se do soutěže zapojilo i několik žen. Nejrychlejší Renáta Sukupová zvládla trať za fantastickou minutu a půl. Nejtvrdším hasičem se stal Petr Goš s časem 50 vteřin. Fenomenální, jedinečný, extrémní a masový tyto přídomky si za dobu své existence vydobil závod v horském maratonu dvojic Beskydská sedmička. Stejně jako v předchozích třech ročnících bude i tentokrát centrem sportovního dění Frenštát pod Radhoštěm. Na start téměř 100-kilometrového závodu se letos postaví více než 3000 závodníků. Na konci prvního zářijového týdne bude Frenštát pod Radhoštěm hostit už čtvrtý ročník extrémního horského maratonu dvojic. Závodníky čeká mimořádně náročný přechod Beskyd, při kterém ujdou či uběhnou trasu delší než 90 kilometrů. Závod odstartuje v pátek 6. září v 10 hodin večer z Třince. Celý ten peleton závodníků vlastně půjde přes 7 vrcholů beskydských. Je to celkem 95 kilometrů převýšení přes 5400 metrů. První borce v cíli očekáváme asi v sobotu kolem 11. až 12. hodiny. Kromě 3000 přímých účastníků závodu bude město poskytovat zázemí také zhruba 2000 členů doprovodných týmů. Otvírací dobu proto mimořádně prodlouží akvapark i letní kino v autokempu. Je to speciální promítání, protože minibiják vždycky nám končil poslední víkend v srpnu, letos jsme to prodloužili a minibiják bude promítat v pátek 6. a budou to speciální filmy lazené outdoorově. Jsou to filmy vynikajícího slovenského filmaře Pavola Barabáše. Velkolepá sportovní událost láká i sportovce zvučných men. Předloňského ročníku se zúčastnila olympijská vítězka Kateřina Neumannová. Jméno světoznámé sportovní hvězdy nechybí mezi přihlášenými ani tentokrát. Letos by ta hlavní hvězda měl být Pavel Nedvěd. Hromadný odjezd závodníků z vlakového nádraží je naplánován na 19. hodinu v pátek 6. září. Slavnostní vyhlášení vítězů začne v neděli 8. v 11 hodin. Předcházet mu bude koncert skupiny Buty. Už příští týden se školou povinné děti vrátí do lavic. Kromě úkolů a učení je ale čekají také zájmové kroužky. Jejich největším organizátorem je ve Frenštátě pod Radhoštěm Centrum volného času Astra. Pro nastávající školní rok připravila více než 40 zájmových činností pro všechny věkové kategorie.
Zatímco některé děti tráví poslední prázdninové dny na příměstském táboře, jiné už přemýšlejí, do kterých kroužků se od září zapíšou. Centrum volného času Astra jich letos nabízí kolem 45. Kromě tradičních, ke kterým patří především taneční, divadelní, výtvarné a sportovní kroužky, letos přibylo několik novinek. Je to výuka na kytaru, flétnu a klavír. Novinkou jsou i volejbalové kroužky pro kluky a holky. Z výtvarných kroužků máme nový výtvarku, kde se můžou děti naučit kreslit uhlem, tuží, tuškou, pastely. Každým rokem navštěvuje kroužky v Astře více než 500 dětí. Centrum se snaží svou nabídku přizpůsobit jejich měnícím se zájmům. Reagujeme na poptávku, rozšiřujeme kroužky taneční, kde je velká poptávka. Také rybáři se nám rozrůstají a máme taky kroužek novinářů, který se ujal už od loňského roku. Pravidelně jsou nejrychleji obsazena místa právě v tanečních kroužcích. Velký zájem je v poslední době ale také o mladé rybáře nebo o kroužek pro zájemce o elektroniku. Nemáme to už jenom pro děti, máme to pro děti, mládež, děti předškolního věku, středoškoláky, vysokoškoláky a i dospělé. Nabídku všech zájmových činností i přihlášku najdou zájemci už teď na webových stránkách Astry. První informační schůzky začnou začátkem září. A to je pro dnešek všechno. Další zprávy najdete na našem webu www.tvbeskyt.cz. Své tipy na reportáže nám můžete posílat na adresu zpravodajství@tvbeskyt.cz. Hezký den a příště opět na viděnou. Thank you.